Když ráno cítíte tu vůni té půdy nebo sena, tak to je asi to nejlepší, co na té práci, vůbec ten kontakt s přírodou. Od pradědy i děda i otec jsou zemědělci. V pubertě jsem měl názor, že nikdy nebudu zemědělec. Nakonec to tak stejně dopadlo. Před 50-70 lety byl zemědělec prakticky každý, protože každý měl doma krávu, prase. Dneska je zemědělců procento 2. Už dneska dítě neví, jak vypadá kráva, kde se mléko bere, že fialová kráva neexistuje. Máme zemědělskou prvovýrobu, chov skotu, chov prasat, bioplynovou stanici, samozřejmě jídelnu tady pro okolí a momentálně teda nově i mini mlékárnu. Problém momentálně je v tom, že vláda nám chce vzít dotace, které jsme doteďka dostávali, a přerozdělit je na menší zemědělce. Přijdeme o čtvrtinu až polovinu dotací. Tu práci mám rád a jestli se dá říct, že mi teďka vládní politici berou. Nebo kam to dopadne? Jako skončí to tím, že zavřeme podnik? Štve mě to. Opravdu mě to štve, protože o tom rozhodují lidi, kteří vůbec v praxi nejsou a je to všechno napsané od stolu. V praxi to znamená, že budeme muset zavírat řeznictví, mlékárnu, chov skotu, chov prasat a budeme se zaměřovat pouze na to rentabilní, což je pěstování plodin. Zaměstnáváme spoustu lidí z okolí. Když bychom museli teda omezovat výrobu, tak by to znamenalo i propouštění těchto lidí. Vznikla tady představa, že správný zemědělec je malý zemědělec. Nicméně to není úplně pravda. Myšlenka je hezká, protože bioproducent se snaží šetrně hnojit, nepoužívat chemii. I my jako střední podnik snižujeme množství pesticidů, antibiotik, hnojiva. Já si myslím, že malí zemědělci nejsou schopni zajistit potravinovou soběstačnost České republiky. A bude to mít hlavně za následek ten, že když většina producentů potravin skončí, tak začneme dovážet. Jestli to budeme vozit z Jižní Ameriky, kde je pak veškerá ekologie, o které se tady bavíme? Jak nám zaručí Jižní Amerika bezpečnost potravin? Že tam nedávají krávy antibiotika, která jsou už dávno v Evropské unii zakázaná. Vůbec v důsledku posledních událostí, jak už koronavirus nebo dění na Ukrajině, to považuji za čím dál důležitější. Lidé si to málo uvědomují, že ta soběstačnost je důležitá. Dáváme společnosti najíst. Zastavme vládní agrohazard. Produkce českých potravin je v ohrožení. Vládní-agrohazard.cz